Jak se to řekne, vole. Fakt, tady toto už. Vždycky chytrej, vole, jak rádio. Mi to nepůjde nastartovat, mi z toho jebne. No, to říkám. Nevím, co se děje. Bych měla zase toto zapli. To je jasný. Bez taky nervní, ale... Tak jo, to je trápení s chlapama. Teď si říká, kurva, kde je, dělá. To je hrozně s těma ženskýma. Musí pochopit, tyhle, že jsou ženská, že nejsou chlap do piči. Teda pardon. Do prčice jsem chtěla říct. Jo. Nečuma jeď. Vole. Já jsem si vytáhnout rukavicu, píčo. To mám, vole. Nevím. Já to nemůžu nahmatat. Snad nám bude přát počasí. Je takový zatažený, ale v kombinéze se to dá, že mě není zima, akorát mě táhne na bradu, jak tam mám ten mikrofon, ten drát tam. Musím taky ještě nějakou vyřešit, co tam zamotáme. No. Jo, tak ve slunce a seno. Zamotáme. Jestli to teda je ve slunce seno, nevím. A vždycky něco kecnu a pak je to úplně jinak. No jo. Tak tady vpravo, tady bydlí můj spolupracovník Jaroušek. Asi ještě chrápe. Hezký motorkáři, paráda, čau kluci. Haha, manželovi to chcíplo na křižovatce, tak to se jen tak nevidí. Asi moc rychle pustil spojku. To se stává. No, teď mi tady říká, že si nevzal nákrčník, hlavně jak spěchal. No, vlastně teďka to je rok. Teď to je vlastně rok, co mám řidičák na motorku, no. Ale řeknu vám teda, jako není to žádná prdel. Položila jsem tam motorku, měla jsem dělat brzdný manévr, měla jsem přední brzdu a i zadní, že no a zmáčkla jsem jenom přední brzdu a přelítla jsem a motorku jsem položila. A instruktor mě řekl, místo aby se mě zeptal, jestli mi něco je, tak se dívali na motorku, co se tam urvalo, co se tam zlomilo. Takový mazec. Tak teď nevím, jestli tam mám 6 nebo 5. To se mi vždycky tak plete, stává se vám to taky? A pak když už jedu třeba, tak musím vyzkoušet, jestli tu 6 nebo 5 tam mám, že? A pak jedu a zmáčku, říkám, ty brďo, já tam mám furt 5 místo 6, no. A ono se říká, že motorky máte trošičku roztáhnout, nebo jak se tomu říká. Tak zkoušíme, jestli tam mám tu 6 nebo ne. No nemám, až teď.
sluníčko, ty ale tady je zatažený, jak je to možný? Asi jiný, jak se to říká, jiný mrav, jiný kraj, nebo jiný kraj mrav, nevím. Ale řeknu vám jeden vtip. Víte, co může nasrat blechu? Když chlapovi přistane na plešce a nemůže zabrzdit. A tady něco se tady dělá. Teď ukáže, že mám stát, ne, tyjo. Je, díky moc, díky. Protože já jsem vždycky nervózní, když manžel je někde daleko a vždycky, co já mám, tak vždycky se ztratím na kruháči. Vždycky, pak tam se točím jak blázen. No. Pak jsou nervózní a... No. Hej, tady sluníčko, ty brďo. Svítí sluníč, svítí slunce nad hlavou, na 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 na. A vím, neumím zpívat, jenom tak krákorám. Hlavně, ať neprší. Tady se staví, kouká, čau. Asi neviděl ženskou na motorce. Tady kytičky ještě mají. Já kytky nemůžu mít. Mě to tam vždycky pozvadá, pochcipá to všecko. No. Tak jedem. Prdlajs. Nás tam zdržuje to autičko. Vrtulka se mi točí tady, kačenka. A víte, jak se jmenuje? Vidíte, já jsem vám zapomněl představit, to je Pepík. To je můj společník, Pepíček. Kráva, jsem si to nevzala, ale to bude jenom mrholí. Bych to čekala tady potom. Zájem chápu. Tak, tady jsme u toho zámku. No, jsem patrně, tady kouš. Tak. Je to takový starožitný zámeček. No. Má takovou fontánku. No. To tady jak medvěd. Tak, no. Tam krásné rožičky. No. Taková žabička tam. No, co to je? No. Teď se podíváme dovnitř. A tady je baterka. Teď vyflusla, zrovna jsem chtěla natočit tohle. Nenatočím, vyflusla baterka. No, vyflusla. Prostě. Nebo nevyflusla? Bliká to červeně, to vyflusla, ne? Nevyflusla. Můžu? Že nahrávám. No. Tak se omlouvám, tak mám... Já jsem myslela, že mě vyflusla baterka, ono prd, ono jenom mě zhaslo světilko. Tady toto jsem chtěla natočit, je krásný. No, a tady je takový v zámečku nádvoříčko. Takový krásný. Pěkný to tady je.
Takový dvoreček, za chvilku mi dojde baterka, tak snad ještě něco natočím. Snad natočím ten výhled, jestli tam vůbec dojdu, jestli to nevyfusne. Oh. No tak jsem myslela, že jako výhled, a ono to je jako výhled na takovou vodu. No. A i tak je to krásný. No. Něco dolů se jde. No. No. Tak jo. Tak to bude prozatím všechno, kamarádi. Zatím ahoj. Tak jsme byli, chtěla jsem vám natočit ten kemp, tu chatičku, ale no. To bylo to hrozný, to bylo katastrofa. My jsme to jenom otevřeli bez světla, bez elektřiny. Počkej, ještě nikam nejezdí. Bez elektřiny, takže ani jsem to natáčet nemohla. Kdybyste to viděli, to fakt bylo jak pro azyl. Snad příště najdeme lepší chatičku, tak bych vám to natočila. Tak, teďka jdeme na nějaký ten zámek, snad ten zámek bude OK. No. A kam to jedem doleva? Jo, já musím pomalinku, protože nevím, jestli nejde auto. Tak, teďka můžeme vyrazit. Tak. Jinak jako okolí bylo krásný, to jako neříkám. Vidíte, to jsou ony ty chatičky, vidíte, snad to tam půjde vidět. Ale ten vnitřek jsem vám fakt opravdu ukázat nemohla, protože to fakt byl azyl. To jako... To je... Já prostě nemám slov. Včera smulný den, zmokli jsme durch. Hapali jsme, no. Přítel chudák jsme jeli k té chatce a tam bahno pršelo a tak v bahně mu to podjelo. No. A já už jsem pak říkám, tak to nedám. Tak jsem tam stála, dokud manžel pro mě nepřišel a motorku mě neodvezl v chatce. Jinak bych tam stála asi dodnes, kdyby mě to neodvez tu motorku. No ale dali jsme si pivečko a teď si představte, byli jsme tam na večeři. Tak jsem si dala obalovaný květáček, brambor. No a teď koukám na ten květák. Kurňa, já jsem tam měla 3 místo 2 do prčic. No a teď říkám, tyjo, kde jsou ty žampiony, tyjo. Tak jsem to normálně rozbalila, tam byl tak miniaturní žampionek, jo, a samá strouhanka, tyjo. A to měli 4 hvězdičky za ty jídla tam. Tyjo, já bych jim nedala ani smajlíka na to hvězdičky. Teďka musíme jít pomalinku zahřát pneumatičky, protože chuderka ta je celá zmrzlá. Ach jo. Ale jinak jako okolí bylo krásný, no, až na ty chatičky, no. Ale ráno byla teda pěkná kosa.
Teďka jedeme na nějaký zámeček, teď jsem si nespomenu, jak se jmenuje. Nové Město nad Metují, teď mi to tady hlásí. Tak aspoň ten zámeček bude stát, doufám, za to, no. Pojedeme asi doleva, teď mi říká. Asi. A když přítel položil motorku, tak v tom jednom byli takový dva chlapí, jeden byl takový silný, tlustý, čuměl na nás jak blbec, místo aby šel pomoct, a takový starý pán, ten okamžitě stoupnul a šel mu pomoct zvednout motorku. Ale tam ti vůbec nějaký hypisáci. Tak vpravo a ne vlevo, vidíš teda, jak on to kolo molomí zas. Zase zabloudíme jako vždycky a pak se budu motat. Takže vpravo. Takže jedeme doprava. Ježiš, to zase budou ty silnice. No, teď budeme pokračovat 12 kilometrů. Doufám, že ta silnice bude aspoň pěkná. Včera, jak jsme to jeli, to byl samý hrb, samá džuzna. Teď do toho pršelo, já jsem byla na nervy, celá jsem byla mokrá. To nikdo nečekal, že bude až takový slejvák. Tak jsme si vzali pláštěnky, ale nejhorší na tom bylo to, že já jsem si vzala jenom vrch a spodek jsem si nevzala. No. Jsem to říkala, že to bude hnusná silnice tady. Manžel zase jede jak hovado, jako kdyby na mě nemohl počkat, když jsou začátečnice. Ale motorky miluju, fakt opravdu miluju. To, když jezdí o motorkáři, tak to čumím po motorkách. Samozřejmě čumím mají na silnici, že jo. A nejvíce mě líbí třeba, když zamáváte jako ženská a oni vám zamávají taky, to je tak roztomilý. Tak, přijíždíme do nějaké vesničky, jak se jmenuje ta vesnice? Vilantice. Ani přečíst to neumím. Vilantice. Teď jsem o tom mluvila, uvidíme, jestli na mě někdo mě krásně zamává. Prosím, zamávejte mi. Ahoj, kluci, ahoj. No, teď jsem o tom mluvila, jeli, no. Ale koukala jsem na silnici. Není tady náhodou 50? No, jde 60. Co když tady někde je radar? No. Ale dali jsme si aspoň pivečko večer. Ježíš, žabko. Motorku mám brutálně zasranou. Tak právě musíme někde na benzínku, aspoň to nejhorší, to smít, to bahno a to všechno. Pak to jde špatně umývat, no, když to zaschne. Ty chajdalovky krásný. Zaspívej nám něco. No, jo. Kdybych tak uměla zpívat, tak zaspívám teda. Pec nám spadla, kdo pak nám postaví? Starý pecař není doma a mladý to neumí. Zase jede 60. To až teď nebudeš v dědině. Jo. Člověk
Motá se mi jazyk po ránu, no. No, zase ta kačenka je dole. Já jsem si ho zapomněla připnout, kuder Pepíček. No, Pepíku, stůj. No, a je zase dole. Si to musím někde spravit. Je tady nějaká kapička, nebo co to bylo? Kolik to je kilometrů na ten zámek? Ježíš, jablíčka na zemi. Kolik je to kilometrů na ten zámek? 30? Ježíš, kopec. Vždycky nejvíc problém mě dělá, když mám zastavit v kopci a rozjet se ze zadní brzdou. To je katastrofa se mnou. Tady to bude klouzat, to bude namrzlý. Tady mrzlo. Ne, dělám si prdel. Jo. Je ti zima? Na krk, že? Nákrčník, no. Já jsem ti říkala, dej si tam ponožku, aspoň za ten krk. Teplou. Pak si zajdem někam na obídek dobrý. Doufám, že tentokrát si bude dobrý oběd. Už si květák dávat nikdy nebudu. Takový miniaturní hampionky, tyjo. Zas kopec. Pohlavní, no, když nic ti neříká, tak pohlavní. Jeli jsme vůbec tady tu tma? Nejeli, že? Ta krajina, to je nádhera. No, všakud. No, když tam uslyšíte nějaký takový tekes, tak mluvím s manželem. Říkal mi, že mám ukázat vám tu krajinu, tady nádhernou. No, tak jsme dorazili na zámeček. Je tady krásně. No. Tady manžel tady trsá před zámkem. Takový tady trlík můj. Zase z kopce. Jak ta chata? To je velký. Dobrý den. Ale já už jsem si právě...
Ještě nejsou, táto. Nemůžu ještě jet, teď já nemám rukavičky. No, tak brýle nemám, tato ty na mě spěcháš, já jsem pak úplně na nervy do piče. Já nespěchám, já jsem nastartoval motor. No právě, a to mě znervozňuje, jak už máš nastartovaný. Já toho mám víc na zapojování než ty. Potichu. Jede tam něco? Jede do protisměru, ne? A kam jede? No tak ať parkuje. No právě ty. To já nevím. No za tím černým autem jsou. No. Ty to právě ono, jak spěcháš. Ach jo. Tak já tě nevidím, někde budeš odbočovat a já budu v piči. Ale já tebe nevidím. Takže pohlavní. Jo. Já se zase někde ztratím, ty vole. Já už to vidím. Já tě nevidím, tak já jsem v koncích. Já už tě vidím. Jedeš taky na neutrál? Já jo. Ajaj. A nic. Na Pankráci na malém vršičku stojí pěkné stromořadí. To tady mají ještě bazén nafouklej. Autoprovna. No to já taky nevím. Mám se do tebe napálila. Tak jeď. Jeď. Jak se říká, chvilku nepozornosti, že? Trochu nepozornosti a to uvidíš na videu, jak jsem málem do tebe napálila. Normálně, jak mě ty rukavice zmukly, tak se mi jaksi zvětšily. Jo. Fuj, co to, ježiš, na něco přilítlo, fuj.
A kde to? Ono mi to leze vevnitř. Fuj. Ono mi to lezlo vevnitř. Jaký brouk hnusnej. Přiletěl z vesmíru mimozemšťan. Fakt já jsem to máně na tím pletisku oddělávala a on furt lezl. No asi ze spodu, víš, tam na les někde. Dar. Už, já vidím. No není na tom světě krásně? Jo. Tato, ty seš prase. Já taky ne, to byla huba. Samej lesíček a houbičky. No ty vogo, teďka by mohli růst houby, že? Když... Že? Když jsme mohli jít na houbičky. Oká. Ahoj, kluci, holko.